Už po druhé se sešli vědci a vývojáři Ostravské vysoké školy báňské, Technické univerzity na semináři Moderní způsoby publikování a hodnocení výsledků vědy a výzkumu. Veškeré výsledky lidského bádání i snažení jsou totiž zbytečné, pokud se nenajdou cestu ke svému využití. A právě v transferu nových poznatků do praxe Česká republika oproti vyspělým zemím podstatně zaostává. Ústřední knihovna se tento problém pokouší odstranit právě těmito semináři v rámci projektu Open Access, tedy volnému přístupu k výsledkům vědy a výzkumu. Tady tímto seminářem vlastně chceme poskytnout akademickým pracovníkům nějakou možnost, jak se seznámit s moderními způsoby publikování. Chceme jim tím pomoci najít nějaké nové nástroje, které by jim pomohly v tom, co oni potřebují. To znamená, potřebují najít publikační prostor a my máme nějaké znalosti, které jim můžeme předat. Neomezený přístup k vědecké literatuře, zejména k časopiseckým článkům publikovaným v recenzovaných časopisech, ale také k dalším cenným informačním zdrojům na internetu se v příštích letech ve vyspělé Evropě stane nejběžnější normou publikování vědeckých prací. I proto se Ústřední knihovna Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava koncem října přidala k akci Open Access Week, která se konala na mnoha českých i zahraničních akademických knihovnách. Seminář Moderní způsob publikování a hodnocení výsledků vědy a výzkumu je pak jen logickým pokračováním. Semináře se vždycky účastní i zástupce nějakého distributora nebo producenta významné databáze, bibliografické databáze, například Thomson Reuters nebo zástupce společnosti Elsevier. To znamená, my zveme tady tyto lidi proto, aby vlastně z pohledu vydavatele nebo z pohledu toho producenta vlastně seznámili pracovníky s tím, jaké mají požadavky na publikaci, výstupy na vědecké články a vlastně jakým způsobem je možné uplatnit ve vědeckých časopisech tyto výstupy. Závěrečný třetí díl série přednášek o volném přístupu k vědeckým informacím proběhne na Vysoké škole báňské Technické univerzitě Ostrava v průběhu ledna.